Nevrací se, viď? Nevrací se. Na zdar psychopatě, pokud se vidíte v příležitě desách, tak víte, co se ne. Událo. Nevrací. Ne? Ne, běž si pro věci a já musím jít. Běž si, ještě vem si věci, ne, kámo. Ne, ne, to no? Nejde. No? Mi a kam? Ne, do města. Hodíš mi do světkování. To kámo nemůžu, bohužel. Tak to nestíhám, já musím ještě do práce. Ale prostě už se sem nevracejte, nebo už tam nechoď, on se bude vracet. Jo, takže bingos, Dallas. Máme tady roba, jak to tam vypadá? Masaker. Nedá se to udržet, víte, je to nezvolatelný. Je to nezvolatelný, víte. Co ale Dallas? Ve starém městečku, tam to je také nezvládatelný. Tam to nevím, ne? Nevím, kam se jít, ale... Chce tam jít? Pokud tam půjde... Já nevím, kam se jít. Prostě čekat, já... Jo, jsem já jsem vzal teda vodku, ty jsi říkal, že můžu. Vzal jsem i tabák, ale... Já jsem nepovedal, že neprídeš. Jo, a ona pak někdo zvání, ne? Ne, tak hodila decák, to se zatím. Jo, že nepřijdu, tak hodila decák. Jo, já jsem to řešil, tam to bylo velký brikul, ale velký. Je tam Giorgio zpátky, je tam Clarka. Já teď ještě zavolám, jestli se nevrátil. To jsem tam byl už dneska jednou. Nejde to s ním. S tím člověkem to nejde. Mončo? Ne? Mončo? Jsi ustrojená? Tak, jsem tady, prosím tě, a až ti dneska řeknu, co se stropilo, tak budeš koukat. Jo, já jsem ti vzal... Jo, počkej, to mi někdo říkal, že to natříká. To je co? A co to je? Co to je, člověče? Ale nic. Tebe je všechno hovno. Počkej, jo, já jenom, počkej, řeknu ti, co se teď stropilo, nebudete chápat, co se teď stropilo. Nebo teď a ještě asi před dvěma hodinama, nebo hodinou a půl. Takže. Kde budeš sedět, Tobo? Tady. Počkej, teď tady všechno víme. Ale z čeho to může být? Já nevím, člověče. Z chvastu. Ne. Ne? Tak nevím. A to tě bolí? Bolí tě to? To by, že jo. No jasně. Jo? No jasně. Já jsem spát celou noc. No ani já ne. Počkej, to máš takhle modrý. Až tady nahoru. To máš takhle modrý. Jo. Až tady. A nespadla si? To vypadá, ne, jako nespadla. To co včera dostala. Kedy? Včera. No, předvčerem. Ne, včera. Neuží do piče, kurva. V klidu. Pokud by se to neustoupilo, tak já bych zítra šel do nemocnice. Ne. Ne. Mončo asi jo. Hele, nerad. Děkuju. Ale nerad. Já vím. Mončo, nerad. To mi tabák, ale prostě nerad. Toto ti teď dám, nerad. Děkuju. To jsem mi tabák. Každopádně řekl, že jste na místečku, vrátil se Georgios. Clarka, Parmič. No, Parmič tam všechno rozflákal, nebo ten sůl rozflákal. Parmič? Jo. Ty jsi ho přesně tak rozflákal. Ale ještě od koho jsem to rozflákal toto? Ty už ani nevím. Já jsem to četl do pisák. Hele, obrovský zlo. Giorgio se říká hráč, byla tam Clarka. Božrala, slaví narozeniny. A Parmič nejde žádným způsobem uprosit, aby šel pryč. Až mu to řekneš stokrát po dobrým, prosím ho na kolenou, jo, on má normálně vyfetovaný. Takže já si schválně zavolám Marušce. Liboros seděl s Maruškou, byl tam Impanky, seděli takhle, Giorgio, Clarka. Impanky, jo. A seděli, všichni tam seděli, takhle, jak tam přicházíš, je ta krajnice, dívali se, jakoby směr Labe, tam seděli a báli se tam jít. A Clarka, jo, teda Clarka s Parmičem byli, tam si seděli v gauči, Liboroskou, ne? Ne, Liboros, počkej, já jsem přijel. Liboros, Maručka, Giorgios a Panky seděli na silnici a Clarka s Parmičem byli v těch křeslech, jako u Liboroska, a tam si seděli jak králové. A oni se tam báli jít. A volají mi, že tam prostě chtějí a oni se báli, co mají dělat. Takže já jsem ho slušně poprosil asi stokrát. Ale ještě můžete to říct. Mám hrozný vlasti, já vím. Máš tady vodu, prosím tě, já si musím dělat. Aspoň teda účest si udělám. Jsem se nestačil natužit, prostě já dneska jedu fakt jako od rána. Od rána jedu. Jo. To byly ještě fanouškové, to jsem ti volal, chtěli tě vidět, ale ty jsi spala. No, mám mi něco hovorit. Fakt, volal jsem ti, ale ty jsi spala kolem, to nevím si kolik bylo, abych nekecal. Poledne, jedna, jedenáct, no, kolem jedný, tuž něco takového. Volal jsem, chtěli tě vidět, přijeli 240 km od Hronína, ale Robo říkal, že spíš, tak říkám, dobrý, když spíš, tak jak bych v pohodě. Počkej, já s vámi ještě zavolám Marušce.
Mončo, pokud teď odejdeš z bytu a půjdeš tam, tak tam to je jako brutální. Já nevím, kam se jít. Mončo, nechoď nikam, tam to je brutální. Pozri na ňu. Já vím, že teď, když si dáš vodku, budeš mít takzvanou běhavou, budeš ti někam odejít. Ne běhavou. Já to nevydržím. Nevydržíš. Nevydržím a pojď zavolí tu do piče. Mončo, proč nemůžeš chvilku, pojď se, Robo. Ne, já už jsem smrt skurvenej. Nedá mi napít. Hej, nekríž na mňa, nekríž na mňa. Nekríž na mňa. Mončo, já si myslím, že Robo je člověk. My dva s tou, myslíme to s tou dobře. Víš, že to s tou myslíme dobře. Fakt jako měl by si Roba vážit víc, to si myslím já. Nechci vám do toho mluvit, je tady mezi váma samozřejmě, ale já s vámi zavám ruce, jestli se nevrátil. Jestli jsem nevrátil prostě. George Spray přišel o práci, ne, že na fotku. Já jsem byl s nějakým fanouškem a ani sad, jako nějakou práci, fanoušek bys podporoval ho, zase je tady zpátky. To je moje, jak ty říkáš, to je moje. Ne, to je moje. to je moje. A je to si mala za koho peněze. To je aha. Maruško, jak ti je? Maruško? No? Jak ti je, jsi v pohodě? Nevrátili se? Ne. Nevrátili se. Tak lehni si, no, špatně bylo. Já jsem tě tady u Roba, víš, a u Monči, protože Maruška se zamotala hlava, ona spadla do labe. Je špatně z toho. Maruška je špatně. Je taky brytlo. Jo, takže nevrátili se? Ne. Ne. Tak. Ani Jirka, nikdo. Dobře, Maruško. Hele, lehni si a kdyby něco, tak zavolej a zkus jakoby sklidnit se, jo, malinko. Jo. Jo. Pozdravuj tě Monča, Monča tě pozdravuj. Že jí mám rada. Taky. Jo. Taky. Jo, zdraví tě Maruška. Taky, špatně. Taky Maruško, taky. Tady mám věci ještě. Jo, Liboros tam je, jo, Liboros. Jo, je tady, jo. Ten zmrt? Nic, dobrý, neřeš to. Zas Monča nadává. Maruško, kdyby něco, tak prozvoň, jo? Tak pá, dobrou, čau. Není zač, čau. To jsem neřekl, Maruště se udělal špatně. A potom jak vlastně vstal, to všechno viděla v tom stresu, zamotala se jí hlava a mám z toho srázu spadla jenom aj do labe. Už má. No, vidíš to. Už má se labe, ty vole, na to, vieš, to. Má spadla do labe. Vstala, teď si vím, že to je jeden svah, ona takhle seděla, takhle na krajnici, vstala, že půjde pryč a najednou teďko, a už jsem to viděl, že letí po hlavě až dolů, pánky chytil, já jsem to nestihl, tak jo. Pánky chytil, jinak by spadla až dolů. Jak je to rákosí to labe, tam by spadla, nevím, jak by to dopadlo. Protože víš co, ten stres, teplo, vstala rychle, i rychle vstala, jak si zamotala hlava a už jsem to viděl špatně, tyjo. Takže, pak si mě držela, ale jsem mi tam doprovodil. Ty dítě toho ručavý, to je strašná, tyjo. No jasný, já nevím, jak je tam třeba s tlakem nebo něco, ale jak rychle ještě vstala, víš. Ale s pitím treba chápat. Ale nebyla takový vůzor, jo takhle. Ne, ale musí aspoň 2 litre vody vypít, alebo minerálky, alebo to jedno. A ne 2 litre vodky. Ale kolik už je prostě let? Zas Mončo. No to musí podnout. Ale kolik už je Marusce? Kikneš se 4 a Marusce kolik? Marusce, 65, 3, 2. Počkej, no, tak nějak. Já ti to povím. 61 je Marusce. Kikneš se 4. Kolik 60? Přes malinkou přes 60. No. Mončo, jíš něco aspoň ty vole? Jíš něco? Ale hovno! Za 3 dní jsem nezjedla nic. Ale vidím nič, chleba to. Nič. No ale to je plesnivý chleba. Je potřeba něco jíst. Je plesnivý chleba pre oni. Pre nutrie. Mončo, ty pokud piješ, ty musíš jíst. Nic. Organismus úplně bez jídla jde do kytek. To mě ještě říkal lidský majster. Nic. Musí člověk jíst. Navarené, tu má francouzské zemáky, tam je polivka. Mončo, ty bys jsi teď dala trošičku třeba polévky. A jistotý vodky. Nedá nic nedá. Fakt Monči to není dobře na ten organismus. Jakou polévky? Polévku trošku dáš si malinko? Kvůli mě? Že má polévku. Že tam mám vývar do piče už asi... No. Koliko? Jo. Dáš si trošku polévky? Jo. Tak Monči si dá polévku. A dáme si polévku, Monči si dá polévku a já musím si rozhodnout. Fakt Monči musíš jíst. Tak musíš jíst. Monči musíš jíst. Že já vím, Mončo, ale to tím chlastem to ne, víš co, to je prdeli. Furt jako, když si dáš občas, pokud budeš jíst, Mončo, tak jako, samozřejmě to je kravina, takhle zastat, ale furt lepší než nejíst. Ten organismus dostává hrozný šoky. Já vím, Mončo, víš, Mončo, no a panová to, nevím, co to je. A na oba ti to bolí? Jo, to víš, že jo. Vlastně, to všechno. Jde to přijde? Já ti povím, že... Modřina do kávy.
Ne, to není z postele, ty říkáš. To je z postele, otlačené z postele. To jo, jo, to si mu užívat ty. Podívej, Aleš, až tady z dohoru. No, tak ale jako jestli to je otlačené, to by za to bylo zmačené. Ne, no že právě. No, jo právě. Kolik dní jsi se nekupala? Kolik? 3 dny jsi nebyla v vaní? Možná mu čas, jestli to nepustí. No, jasně, nepustí. Že by to... Ale nepustí. Ale že to nejde. Ne, máš to hlavě. Zkusíme, máme tady vodu, zkusíme to pustí. Nejde to. Máš to hlavě šedirované. Zkusíme, počkej, Jara, Jar. Zkusíme ne, takový... Ne. Trošku Jaru. Zkusíme člověk, no. Zkusíme. Jo, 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 zkusíme, počkej. No. Možná mi to, alebo to možná vylečí, že to umeje. Ty, to by bylo, viď? Doktor Robo. Já bych to přejmenoval doktor Robo. Nepůjde. A já ti ukážem, jak to bude. No, tak si vylož. Tak si vylož. Nožku, šup. Vylož si nohu. Nožku. No, kde to máš? Tady, no. Daj si to až hore. No. No. Mončo. Pozri se, jako máš čistou nožičku. Mončo. To byla špina. A nepůjde, ne. Mončo. Ne. Ale tak to bolí. On tě vylečil. Ty vole. Pane doktore. Pane doktore. Pane doktore, doktor, já bych tě abys mě léčil. Doktor Doolittle. Buď tě vylečil. Doktor Doolittle. Buď tě vylečil. Doktor Doolittle. Buď tě vylečil, Mončo. No. A kde máš tu mapu? Buď tě vylečil. Poděkuj mu, buď tě vylečil. Ty jsi vylečená, Mončo. Kde máš tu mapu? Co na to si myslíš, že tě vylečil? Kde máš tu mapu? Víte, ty to už není. Klobouk dolů. Hrva, ty jsi. Jste mě zabili teď. Jseš vylečená, Mončo. Takže nemusíš jít do nemocnice a... A kdyby se nešlo. Ty už tam nemáš nic? Takže to si zaslouží, to máš pinavý. Zasloužím pohár. Kdo si zaslouží už teda? Doktore! No takže jsi vylečil. A co děláš? No dám si štaprnu. Počkej, Mončo. Potlesk. Vylečil tě. Když, ty jsi mě vymyslel do nemocnice a oni tě takhle uměli a oni mi řekli, když to lomuláte špinavou. Ale bolí, ale bolí. Ale bolí ma, ale oni řekli, že ty to je špinavé. Nikde. To si zaslouží, to si zaslouží, já hnedko nastám. Robo tě vylečil. Takže jsi zdravá. Jedno. Tím pádem to je. Budu dneska slavit, Mončo. Mončo, jsi zdravá. Kde máš panáka? Jak je tady? Mončo, jdeme, panáčka. Mončo, tak mi máme? No, to si musíme... No, no. Čukněte si. No ne, no už tě vylečil. Na zdraví, ne, musíte se připít. Když jsi mladě, on tě vylečil. Ne, počkej to. No, tak... Jo, dobrý, to si schovej. To je srdce, to je srdce, to nepotřebuje. Uprostřed máš srdce. Dobře, Aleši, co dělat? No, pojď mě pojď druhu. Ale vy Robovi, protože Robo tě vylečil. Robo tě vylečil. Robo, ty jsi vylečil, Honču. Doktor. Ale dejte si přibytek na zdraví, protože jste si vylečili. A dáš si ještě polévku. Doktor Doolittle, ty vole. Ty vole, doktor Doolittle. Kámo, ty vole. A právě vidíš, že to máš otlačené z postele, ne? Ty vole, je to tak. 2 dny jsem v tom nechal. Ty jsi sugerovala, že to všechno bolí. Jasné. Ty jsi to do hlavy sugerovala. Kápu, co to je? Ale ty jo, jsi sugerovala z nemoc. Co ještě druhou nohu taky? Vylečíme i druhou nohu. Počkej, pojď dneska vezme do sprchy a vylečí tě úplně celou. A budeš vylečená celá. A to by jsem potřeboval pilu, ty A budeš vylečená celá, Mončo. Chápeš to? Tomu se říká normálně, neuvěřitelná léčba. A já jsem hlavně rád, že se tam radili. Ty vždycky, Mončo. Já se bojím, když máš takové ruce. My jsme dneska koukali na video, ano. Ale teďka mi říkají pravdu. Ano. Ne. Já vím, budu řekla pravdu. Mě s tou Angie a Moniny. Co myslíš? Ona pozorovat. Mám jí rada, zbožňujem ji, ale... Já jsem zbýval takový stream, kde jsem to všem lidem řekl, jak to konečně je. Takže poslouchejte. Je s tebou. Ne, je s tebou. Takže jsem to řekl lidem, jo. Je s tebou. Hovno, je s tebou. Řekl bych. Je s tebou. Počkej, hovno je potom. No. Hovno je potom. Potom byla s Pepou. Hovno je potom. Je s Pepou prdě. Cože? No, vybral si Pepu. Ty máš další věk na tu druhou nohu. Ale nesmíš všemu věřit, co já tady třeba teď lidem přednesu. Lidi chtějí něco, chtějí zvraty. Chtějí, jasně. A to prasátko jak se jmenuje? Mája. Aleši, pamete si Maja, jak měla pusinku? Já ho nevidím. Ještě jednou. Máš lupu? Lidi mají rádi konflikty, zvraty, hádky, rozpory. No jo, pokud tam dáš příklad video a napíšeš tam rozcházím se s mojí ženou, všichni na to lačně kliknou a chtějí to vědět. Tak to funguje. Když tam dám třeba... Tak se si nějak moc nejseš. Střih.
Já dám stopping. Jsem. Jsem, ale lidi prostě mají z toho radost, když ní, jakoby nejsem, víš. Samozřejmě nějakým způsobem to dá udělat tak, jako aby to lidi trošičku sežrali. Nicméně, pokud já zachráním koťátka, poslouchej dobře, zachráním koťátka, je tam pozitivní, super video, zachráním se koťátka. Tak to lidi nezajímá. Vedle bude video, rozcházím se s ženou, tak všichni na to budou klikat. Tak je československý národ. Nechtějí dobro, nebo zajímá je to zlo. Ty konflikty, ty rozvraty. Na čem stojí televize reality show? Na čem to stojí? Na hádkách, rozbrojí, výměna manžela a tak dále. A Skynet nejsere, a nekde do piče. A Skynet. Si myslíš, že ľudí... Ne, mám ho rada Skynet. Počúvaj ma, si myslíš, že ľudí zaujíma, že sme tu postavili hajzel? Ne. Takový hajzel. Ne, je bude zaujímať, když tam bude... Jako si ho napadala proste... To, jak tam třeba spadneš, to lidi zajímá, on nezajímá to zlo. Rozházané šroby, alebo také pičoviny. To je zajímá. Pokud tam bude pozitivní věc, postavíme hajzel, postavíme baráček, to něco. A my sami postavíme kadibutku, že by tam spadnul, když bude chcát, takže by tam spadnul. A to mě bavilo, kdyby to tam bylo, že spadne. Jinak teď se mu to přejmenovalo, počkej, vy to víte? Moje Liboros WC, to už jsme tam byli, já už to nestihám sledovat. Ano, že by tam spadnul, když bude chcát, nech tam spadne. Ne, naposledy, čo jsme... Ale šo, odkud to jsem dostalo? Hele, já už to nepozerali, ale já jsem pozeral naposledy... Děkuju. Musím teďka pozorovat České Budějovice. Zrovna. Jak ho se jmenoval? Stano. To byl Boris Brejdens. Zrovna byl u Stana. Měl přijde Kristýnku. Stano byl si... Byl upřímnej a... Zamilovanej. Ne, to nejde. Byl fakt jako i pozitivně naladěný, dobře mluvil, zajímavý. Takový fanouškové byli, dneska byly taky tady dobrý fanouškové, dneska taky škoda. Teda no, ale to bylo to video. Jede. Dneska škoda, že... A mám tě rada. A pozdravuju. Můžeme teda... A pozdravuju ještě obecnou kriminalitu Milora Nerodu. Můžu? Můžeš pozdravovat. Máš rada? Jo, on Milora rád. Tak, takže to máme dneska takový chvíli. Milora drogy a takový věci, víš. Máte rád. Takhle, já bych úplně nejvíc chtěl poděkovat doktorovi Doolittlovi. Kterému? Roba tě dneska zachránil, ti vlastně život, on tě vylečil. Do? Robo tě vylečil, ti vylečil nohu. Jaký Robo? No, kdo je tvůj budoucí manžel? Žádná svatba nebude. Mám svatební šaty. Mončo, teď po bestrandy. Mám svatební šaty. Počkej, to si myslel vážně, že to neseš a že bys ty to zkusil? Mám svatební šaty. Viděl jsem ten stream. Mám je na půdě. Krásný. Ne, že to bude ne, přesně na tebe budou. Ružový? Ne, bílý. Bílý? Kdy to zkusíme? Kdy to zkusíme? Bude trezva, ty vole. Zítra? Počkej, zítra mám nájem, víš. Po zítry? Zítra... Pátek. No zítra můžeme, ale až tak na večer. Buď to na večer. Nejlepší tak třeba víkend, bychom mohli něco vymyslet takový. Kdyby jsme vzali šaty, umyla se, vzal bych ti třeba oblek a udělali jsme nějakou krátkou, někam bych vás pozval. Kam bych se chtěli třeba pozval. Jako manžele. Šla bys si v šatech, ty bys si šel doma v obleku a šli bychom někam se projít třeba, víš kam, na zámok, jak jsou pávy. Vynikající, děkuji. A potom bychom si třeba mohli takhle. Buď to se do někam do přírody, samozřejmě bych koupil vodku, energy, co? On na obleku, jo. Já mu dám oblek. Půjdu na tý šátok, no. Ty, ale vem si to, když půjdete normálně si to zkusit na zámok, tam jsou ty pávy. Pamatuješ, že jsme tenkrát byli spolu? Já chci oblek. Já jsem to viděl. Počkej, a víš co? Jít za Liborosem, už v tom oblečení. To by bylo super. To jsme už nějaké tak... Ale vem si, když jsem přišla v těch svatebních šatech a teď tímto smokingu, zkouška. Tak to by fakt už čuměl, to už by totál čuměl, to by si prdnul do kaosu. Co ty furt porníš? Já jsem taky volný borca. To by si mohli možná udělat, víš? Tak jsem se posral do deky. Fuj. Ty prdňam, ale... To by nebylo... Ty, Aleši, já nevím, jak se jmenovala ta... Večeru, může pátek, sobota. No, hlas je už. Aleši, jak se jmenovala ta holka? Musí být čas a... Večeru. Jak se jmenovala ta holka, jak by poslala ty věci? Ty už já fakt nevím, já už to nestihám sledovat. Víš co, jsou nějaký křesný jména? Plánovací s Mončou, něco na tréní dopredu. Ale ty šaty to, myslím si, že bys jako, jsou dobrý. Vy jste se tady prostě dogala, víš co ta změna, co bys nepřišli tady. Já byste... potřebuji parochu. Já to bych mohl dělat nějakou. Já to mám asi tři.
Blondýnka, hnědováska. Jak jsem na komorník? Komorník něčověče volal, je to asi 3 nebo 4 dny. Nějaký špatný zdravotně, to by špatně. Zdravotně to špatně. Zdravotně špatně na to měla komorník. No. Máš tabak. Tak a teď je ta polievka. Slíbila, že... Mám hrničku. Jo, počkej, tak pojď. Kde je ložka? Žička nějaká. Jo, tak, a polévku vypiješ. Vypiješ polévku a já, až vypiješ, tak se rozloučíme a... Aspoň trošku. To jsou nám nabral žičky. Vypij to, Mončo. Pro mě. To máš... Mám tě ráda, pojď. To máš nejvíc cílu na to. Fak, vypij to. Vypij to. Vypij to. Ty máš... Horké ještě. No. Ty máš někdy také slovíčka, když se zasekneš a... No já ani nevím, co vlastně říkám. A já tomu sám nerozumím. Tak je těžký. Já. No, já sám nevím ty slova, co používám. Já ani nemám mluvit ani česky, ani vole anglicky a ani no, žádným jazykem. Anglicky jsi dobrý, ale... Můžeme se bavit anglicky. Hello everybody. My name is psychopat. What's your name? Já radši... Jako se máš? Co? Já vím, já to rozumím. No počkej, what's your name? What's your name? Jak se voláš? What's your name? Ty vole, jak se voláš prd? Jak se voláš prd? Ale nic. How do you do? Takže, how do you do? Ta písnička. How do you do? Ty jo, taky umřela. Ta zpívačka do vsetu. Umřela. Was his it make rad? Co ty mám rád? Co mám rád? Ještě raz, ještě raz. What? What? Čo? Was, jo, was? Was is best right. Čo je? Co je správně. Ne. Co to znamená? No, si je to snad dostala. A? Snad co dostala. To znamená? To snad dostala. Nedostala. Jsem pasti. To je po německé, ale německé no, rozumím. No, no. Nicht verstehen, ty vole. Ne, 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 ale náhodou. Tak was na to přelož. Is me right. Tak na to přelož. Ne? Tak fanoušku, napište nám do komentů, co to je. To vygooglím, počkej. Co to je? Mám tě rada. Ne. Was is, co je? Was is made right? Made right? Was is... Co je? Co je? Was is made right? Me right? Ano. Co to je mě? Co je mě? Co je right? Right, správně, dobré, správně, co je správně? Dobré, správně. Co je dobře? V poriadku. No. Tak na to přelož. Nepřeložím. A proč? No, protože my nevíme, co to je. Tak co nám nadáváš? Jo. What can I do for you? Huh? What can I do for you? Anglicky, dobře. Can I help you, please? Odkud jsem? Can I help you, please? Pomožeš mu. Ty to znáš? Já jsem. Jo, ne. S čím si můžu pomoci? Nepomůžu. To je pár frází, co si pamatuju, ale... My case and I heard. Co to znamená? Mám tě ráda. Ne, ani náhodou. Bolí mě srdce? Ne. Počkej. Ne. Co je tvé srdce? Moje srdce. Ne, to jsi řekla. Co je? Co je moje srdce? Ještě jsem ráda, že funguje. Na ta fráze se může ale říct jinak, nebo doslovně. Takže to může být třeba... Vysvětlit viacerými způsoby. To by to prolož. Třeba... Boha, co to je? Jazykové okénko. Co to znamená? Robo, moje srdce je jenom celé tvoje. My kings and my heart. Co to znamená? Robo, srdce je jenom moje. Kings my heart. Poboskáš moje srdce, ale... Ne, ani náhodou. Kiss my heart? Jo. Ne. Ale on ti to říká, abys to jako anglicky ne? Kiss ne, my... anglicky ne, německy. Kiss me! Já ti poviem německy, jo? Frázu, až jich budeš vedieť. No. Meine Liebe, du bist fein. Meine Liebe, du bist fein. Ach, ty vieš? Moje miláčku, ty si... Píči, ty si vyně. Pink pik. Já budu německy až moc dobrý, neboj se. Já budu muset jíst dítě, tam si udělat sám. Já jsem že nejpůjdu kručku. Ne, já jdu. Můžu se otevřít dolů sám, nemusí se mnou. Klidně, já půjdu s tebou, jo. Takže Mončo, my se teda učíme ve stylu. Bylo to výživné. Tak, a přelož to. Bylo to výživné. A... Bylo to výživné, toto teda opatrně, Mončo. Toto nejdřív. Toto Mončo nejdřív si vypij. Prosím tě. Máš vylečenou nohu, děkuji Tomi Dulitlovi. Tady máš ještě energii, máš vodku a... Máš tabakos. Takže vy jde uvidíte, co je, jo?
Tak na to přelož, na závěr. Jste takový debilový, jo. Na závěr na to pohoď, přelož nám to. Tak, já se... Nevíme, no. Přeložím, ani no. Takže, panečkové, je to na vás. Nevíme. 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 Já budu se do vorku. Tak, Mončo, buď hodná, poslouchej Roba a dneska ne, nevezmi nohy na, na ramena. Jo, Aleš. Mám tě rád, mám tě rád. Čau. A běž do sprchy a buď zdravá. Měj se hezky. Pa, pa, pa. A nezlob, Mončo! Budeš hezka hodná? To nevím. Tu vodku nesmíš celou vypít. Tu vodku nesmíš celou cvaknout. No to jste řekl. To mám pracovnou pivo. Ježišmarja, můžu ukázat? Ty jo, to máš tady luxusní kámo. Monči, máš tady plavky! Uzdrav se, ať se můžeme koupat! Budeme se koupat. Ty jo. Já jsem zrub. Ty jo, Robo, já... Nevím, co Monča chce víc. Já nevím, Robo, co Monča chce víc. Jo. Je to na hnátku. Já tě obdivuju. Normálně máme až jednou hnátku. Máme až jednou hnátku. A chtěl jít do nemocnice. Ten člověk si už prostě nevykáže. Já jsem jí to nahovoril, že to má z chvastu. A on to má hovoril, že ho upustilo. Ale víš, já jsem to žral. Já jsem to má žral. Mě voda si udělá takhle vždycky. Mě si udělá vždycky. Já jsem jí tepoval. No. A bylo tam, je tam modrý oblečený. A ona si lahla do toho modrýho. A počkej, ona si říká, že to bolí, to si taky řekl, aby že to bolí. No, že on má prehovára už dva dní. To je jak mal nemoc nožičkou vyhláda. To je možný, Robo. To je chlast. Ne, ale pokud by se pokud by vzala roha a šla do stany městečka, tak tam to je hrozně. Tam budou zase brutální brikule, ale já to chápu, že... Od těla by ho vyhodili, aspoň, nevím... Ty ji neudržíš tady asi, ale dlouhodobě. To je vodka, ona chce jít, ona, to je živel. Už je to dlouho. Ona je živel, ona je živel. Ona je do bytě, víš? Ona to nevydrží. Ona je živel. Ona je živel. Tak, moment, stopping. Lučíme se s Robem a můžete tipovat, jak to všechno dopadne. Každopádně smekám doktor Doolittle. Uno, dva, tři! Uno, dva, tři! Můžu říct, že Robo... Kámo, já tě obdivuju. Co bude ale Dallas, to uvidíte, až mě, vole, vyrostou vlasy.